co by to udělalo, tak se začnu chovat prostě úměrně tomu a v té hře to funguje trošičku jinak. Některé věci si myslím, že by Skaven mohl předělat, protože takový ty šmíry, jak to chytneš přes ten obrubník a ona tě to otočí přes zadek, to naprosto odpovídá realitě. A máš odlehčený levý přední kolo a kolikrát to jedeš prostě opravdu tak, že to tam máš takhle zvednutý, buď už mírným kontra, nebo ne, a to auto přejde přes ten rampu, aniž by cokoliv udělalo, protože tam nemáš vůbec žádnou sílu. Tomu zase si to tam prostě takhle počuješ a ono se to sleduje. Ono se to sledí, no. My jsme zuřili, už minulé posledním točem se to odstuje trošku do zetka, ale tam teda mě to vadilo nejvíc, že tam se to auto opravdu hodně nereálně. To prostě z nějakého záhadného důvodu. Můžu se taky podívat? Běžte dál. No jo. No jo, Jenda, aby si tam neset první, ty. Počkej, já zkusím to je... Říkal na nic nešlapat, na nic nešahat. Já vím, ale tyhle, jestli... On už tady zkouší zase patou plyn a... No ty je hrozně jenom špičkou, tyjo, to jde. Víš co, protože takhle ten... Si vůbec nevěř na legendy a na to, co se hraje na pseudozávodění. Jo. Nikdo z nich tam nohou nepřidává mezi pět. Zapomeňte na to už. To se přidává samo, ne? Ne. Vůbec se to To jsou nepřidává. akustický věvy, které se ti zdají jako mezi. Není to tak. Tak tady se Ani na zadí spojku většinou se bez nešlape. spojky, ne? Bez spojky, všecko. Opřeš se nohou a po startu máš nohou na tom levém opěráku a Jenom din. to musí mít, ta sekvence to tam prostě takhle musí mít, ty kola se musí točit. Ono se jako vypne za palčo, ne? V tu nějakou milisekundu, jo? Nebo jak to tam je? Přesně tak. Pohybem řadící páky se to... Dobrý. To moje vlastně... Tak koukám, že se z toho vypleský úplně všichni. No tak když se člověk dostane do něčeho takového. Václav Brejla měl vynikající start a vypadá to, že byl rychlejší než Jan Dostál. Ano, Václav Brejla jde na první místo. Jan Dostál tam ujíždal alespoň druhou pozici, ale ten start se mu příliš nevydařil. A dobře nakopnutý, jak se říká, Václav Brejla hned získává nějaké ty mecí. Václav Brejla drží tu ideální stopu a stále je na prvním místě. Takže pojďme rychle se podívat na pozadí. Teď tam jeden jezdců se rozhodl se ocitl v retardéru mimo tráť, ale nakonec všichni pokračují dál. Václav Brejla tedy první, na druhé příčce Michal Vorba na třetím místě. Tak blížíme se, kde první zatáčce k tomu retardéru. Jestli na došlo k hromadné kolici, jak to vypadá, přidali ještě dvě pozor, protože to jste viděli, tak ne, přeci jen tam opět kolize, stejně jako včera a teď to vypadá ještě na větší kolizi, na větší havárii, i když někteří věců se tam jen ocitli jakoby uvěznění a najednou...
Sebastian Stiller und der Lenzmann von Hannover. Liebe Freunde, für die Franzosen hinter der čísla 10 opět skočí hned od startu. Tak, jestli se vypadá to tam hodně divoce. A kdyby David Vršecký šel na první místo, uvidíme. Viděli jsme, jak to tam zkoušel právě Franky Votíšek po pravé straně. Und daher klappte das ganze Jahr noch nicht. Wir haben hier bei uns weiter dann hinein in